Tohleto video je jenom pro opravdový milovníky GTA, takže pokud jim nejsi, vypni tohleto video. A pokud si, tak jdi do komentářů a napiš mi, jaký je tvoje nejoblíbenější rádio. Jo, tak já vystám u dnešního videa a dneska si řekneme odpověď na tu nejtěžší otázku, kterou vám může kdokoliv položit GTA Online. A ano, už asi všichni víte, kam tím mířím a tohleto čeká opravdu každýho z nás už příští rok. Doufejme teda. Jedná se o naší finální projížku v GTA 5 Online. To, kudy asi všichni pojedeme, vlastně ten poslední večer před vydáním GTA 6 je asi úplně jasný. Všichni nejspíš pojedeme tyhle ty dvě trasy. Někdo z vás pojede vrškem, někdo z vás pojede spodkem. Pokud jste milovníkem GTAčka, tak tuhle tu trasu pojedete. No a nejspíš i 90% opravdový komunity GTA 5 Online, ale na sociálních sítích furt vidíme jednu a tu samou otázku, což je prý údajně nejtěžší otázka na hráče GTA 5. Jakým autem tuhle tu trasu projedete? Podle mě to není zas tak těžká otázka. Podle mě bychom si všichni měli zvolit jedno jediný auto. A tím autem je vaše první auto, který jste kdy v životě v GTA 5 nebo GTA Online měli, podle toho, co jste hráli víc. Teďkon můžete jít do komentářů a napsat mi, jaký bylo vaše první auto v GTAčku. Když už tam teda budete, můžete cestou dolů dát like anebo odběr. Každopádně moje první auto nebylo nic jiného než Elegy. RH8. Já si myslím, že pro spoustu z vás to bylo první auto taky pro vás a tohle je opravdu skvělá kára, upřímně. No a my si s tímhle s tím autem dneska si uděláme takovou projížďku, takže asi najedeme na tu trasu a nebudu to dál okecávat, pustíme si k tomu asi nějakou hudbu a projedeme se. Hraje nám skvělá songa, že nesmíme zapomenout, že k té projížďce, k té finální projížďce, vlastně ten večer před vydáním GTA 6, si všichni musíme pustit naše oblíbené rádio. No a už na začátku videa jsem se vás ptal, jaký to je, tak mi to běžte napsat do komentáře. My jsme na začátku naší trasy, pojďme si pustit nějakou skvělou hudbu, kterou všichni milujeme z GTAčka. Pro každého to může být něco jiného. Já si myslím ale, že třeba 80 nebo 90% lidí bude souhlasit s touhle s tou hudbou, kterou jsem vybral. A pojďme na to.
This is the rhythm of my life.